Se spolkem Straßenbahn Freunde Chemnitz spolupracuje liberecký Bovera klub už 7. rokem. Úspěšně už mají za sebou jeden velký evropský projekt s názvem Iniciativa historické tramvaje z programu Cíl 3. Připravujeme v rámci Českosaského partnerství další velký projekt, který by měl být zahájen až v příštím roce, a proto využíváme nyní podpory Euroregionu Nisa pro tento rok na vzájemné setkávání. Současný projekt se jmenuje Společná historie dopravy spojuje. A prvními akcemi, kde se oba spolky potkali, byla noc muzeí v Chemnitz a následně muzejní noc pod Ještědem. Jsme přijeli z Chemnitz v rámci česko-saského projektu Euroregionu Nisa Neisse a Euroregion Krušnohorše Erzgebirge. Spolupracujeme s Bovara klubem a jsme z tramvajové muzeum z Chemnitz. Ráda jsme v Liberci, zažijeme muzejní noc. Německý spolek se do Liberce přijel představit místním. Představil německé historické tramvaje ve vlastnictví Bovera klubu a zúčastnil se i historických jízd po Liberci, které rozhodně nezapadly ani v tak velké záplavě různých lákadel. Líbí se mi staré tramvaje. Jsi to krásný. Že jo, je to zážitek hlavně pro děti, si myslím. Třetí akce projektu se uskutečnila o prvním červnovém víkendu v Saské Kamenici. Už 16. ročník velkého setkání historických tramvají a autobusů Kapeller Straßenbahnfest, které je vidět po celém městě a jeho středobodem jsou bývalé dílny u skoroschodného tramvajového provozu na Zwickauer Straße, dnes Straßenbahn Muzeum Chemnitz. Liberecký spolek se sem vydal starou karosou LC 736 z roku 1987, kterou pak vozil návštěvníky na okružní jízdy. Jen týden na to se oba spolky potkali v Drážďanech na výstavě tramvajových modelů Kleinebahn Ganz Gross. V červenci je čeká Kirnitz Stahlfest a v září Den evropského dědictví v Liberci. Máme naplánované i nějaké společné brigády a výměny zkušeností. Pomáhá nám to při tvorbě našich expozic v obou dvou městech a samozřejmě je důležitá i ta neformální stránka spolupráce a učíme se i cizí jazyk. Evropské projekty tak spolkům nepomáhají jen zachovat unikátní technické památky, jakými jsou historické tramvaje, ale pomáhají navázat i nová přátelství bez ohledu na státní hranice.